Krásný dobrý večer, přátelé. Naším hostem je dnes doktor David Rád. Dobrý večer, pane doktore. Dobrý večer. 25.12. jste narozen. Ano. Stejně jako já. No vidíte. Krásný den. A tesařík z A ještě, doště. víte, kdo se ještě narodil? To nevím. Takový jeden pán, hodně slavný. Do dneska se slaví. Jeho narození. No tak ten, jo, ten se jo, ten narodil. ale Je to někdy 2000 let zpátky, že jo? Tak ten jo, ale ještě. A pak jsme měli tu čest se narodit i my dva, takže. No, jo, to jen tak jako. Takže to slavíme jako pospolu. Jak se máte, pane doktore? Tak líp než před měsícem. Tom rozumím. Hmm. Je to těžký, ten návrat do běžného života? Je to těžký celý. <laughs> takže každá ta etapa, když vás něco takového potká jinak. Každá je ale těžká. Tomu rozumím, no. Ale říkám si, jestli potom, m, v okamžiku, kdy jste propuštěn, jestli si říkáte, byla ta těžká etapa, ale k tomu a k tomu to bylo dobrý. Jestli tak tam vždycky tím? v tom životě platí, že i špatné věci jsou k něčemu dobrý. Takže určitě to bylo, i ta věc špatná byla k něčemu dobrá. A i pro mě to bylo určitě v mnoha směrech jako dobrý. Otevřelo mě to jako se pohledy úplně jiný, který jsem neměl. Jako na sebe, na rodinu, na společnost, na fungování různých soustav. Čili je to, ale jako nedoporučuju to lidem to jako vyzkoušet, ale určitě je to poučný. Napadlo vás po celou tu dobu, aspoň v některé chvíli, že byste to zabalil takzvaně? No, člověka napadají různé věci, ty etapy jsou. Samozřejmě mám, ne teď, teď to je na delší povídání, ale samozřejmě třeba před těma deseti lety, když jsem se dostal do té vazby, to je takový zlom, tak tam vás napadá lecos. Jo. Ono, ta vazba v Čechách je skutečně velice, velice tvrdá, ne, psychicky, fyzicky to už proti tomu to, to, vlastní vězení je daleko, řekněme, normálnější, protože tam pracujete, stýkáte se s lidma. Když máte to štěstí a dostanete se do skupiny lidí podobných, tak, tak je to docela lec, kdy tam máte i docela zajímavý jako chvíle. Nechci říkat příjemný, ale zajímavý určitě, protože třeba, až se někdy divíte, kdo všechno se dostane do vězení a já jsem si často vzpomněl na tu krásnou knížku a i film vlastně, jak jsem obsloval anglického krále, jak se tam dostane mezi ty milionáře do toho vězení, tak někdy jsem si připadal tak podobně, protože divil byste se, kdo všechno v Čechách se dostane taky do vězení. Jako. No, to bych se nedivil. <laughs> takže, takže, někdy ta společnost byla docela zvláštní, kdy tam jeden pan továrník, druhý pan bankér, třetí pan advokát. Takže je to, je to zarážející, protože pak mluvíte s lidmi, kteří třeba prošli rakouskýma věznicema, německýma, zase lidi jiných typů, že jo, většinou nějaké ty krádeže a tak dále. A ty vám na rovinu řeknou, že takovýhle lidi v tom Rakousku a v Německu prostě nepotkali. Jo. Fakt, jo. Protože tam většinou ta takzvaně ta kriminalita těch bílých límečků, ještě to mám říct tak nějak zjednodušeně, se řeší jinak, ne jako tady stále jsme, řekněme, máme to rodinné stříbro z těch 50. let, stále se rádi jako k tomu Gotwaldovi tak nějak zhlížíme asi, jinak si to vysvětlit nedokážu a v podstatě stále to řešíme, tak řekněme nezápadně. <laughs> Spíš tak po východnu. <laughs> Já rozumím. A pocitoval jste v některých chvílích, že jste VIP tam chovanec, Nebo jak se to řekne? Odsouzený, řekněme. To asi ne, ale zase můžu říct, že tam se drtivá většina, jak zaměstnanců, i těch spoluzavřených, chovala velice slušně. Jo. Jako já jsem měl samozřejmě štěstí v tom, že ta, tam samozřejmě, protože když pracujete, tak tím se dostanete samozřejmě i do lepší společnosti, protože samozřejmě ty věznice zaměstnávají lidi, kteří mají většinou nějaké schopnosti, nějakou úroveň, takže už tím pádem jste, řekněme, v normálnější společnosti. Co? I když, I když zase na druhou stranu musím říct to, když tak pak, kdyby vás to nebo někoho zajímalo, uh, zase, abych byl spravedlivý, tak skutečně nějakých 80% lidí je dobře, že jsou v těch vězení, já to trošku zlehčuju, ale je to dobře, protože e, samozřejmě ty lidi mají problémy a většinou jsou to lidi narkomani, tady se málo ví, že nějakých 70% vězněných 70 lidí jsou. 70%? 70%. To je možné. Jsou, ano. A většinou no. jsou tam v souvislosti s těma drogama. Ono v těch statistikách totiž to je trošku milné protože ty říkají, že drogy jsou až asi na druhém místě, ale oni myslí drogy tím, že je prodáváte nebo vyrábíte, ale tam jsou ty lidi, protože kradou, aby měli na ty drogy. A teď si vemte, že takový třeba heroinista, já, to byli moji pacienti, takže já jsem s nimi tohle prozebíral, že jsem se jim snažil pomoci je zbavit té závislosti a nějak s nimi pracovat, aby se dali trošku dohromady. Takže si vemte, oni vám přiznají, že potřebují ve finále třeba pět tisíc každý den na, na, ty, na ten heroin. Pět tisíc každý den. Samozřejmě nikdy nepracovali, žádný majetek nemají a když jim řeknete, tak z čeho to, tak někteří se jen usmějou, někteří vám to popíšou a v podstatě, aby měli těch pět tisíc, tak musí nakrát zboží za patnáct tisíc. Takže oni každý den musí v podstatě nakrát takovýhle a každý den. A třeba trvá klidně, pak jim říkáte, jak tohle dlouho děláte, a mi řeknou, tak roky, než je třeba chytnou. Jo. Pak už, když je chytnou, tak už to pak většinou jde, ta recidiva jde rychleji za sebou, je to, je to obrovský problém, ale české vězeňství je dneska o drogách. Vyřešit prostě drogy vyřešíte tři čtvrtě vězňů. To se mě nechce věřit. Opravdu, no, je to tak. To byli. Víte, já jsem dělal že lékaře rok zhruba, Uh, denně jsem tam měl nějakých 30-40 pacientů a každý, kdo nastupuje do věznice, tak musel projít vlastně mojí prohlídkou. Čili za ten rok já mohl prohlídnout nějakých 1300, 1400 jako nově nastupujících vězňů. Teď si vemte, že máme zhruba 20 000 vězňů, takže mýma rukama, očima uh, prošlo poměrně významný statistický uh, vzorek. A až mě to taky překvapilo, já jsem to taky nevěděl do té doby, jak vážně prostě ty drogy ovlivňují vlastně celý ten chod té, té trestní soustavy. A kdyby se vyřešily, vyřešili aspoň částečně ty drogy, tak najednou není kriminalita. No, ale jak chcete poklesla. vyřešit drogy, to je úplně, celý je na, svět to neumí To je na samostatný pořad. Uh, Aspoň se o to snažit. Třeba já jsem četl zajímavou studii z Německa, respektive studii tam, jak u nás, taky máte třeba ten metadonový program a tak dále. Čili ty náhražky drog, oni tam můžou chodit, dostávají to a tak dále. Ale tam máte v Německu dokonce je státní program, kde jim dávají heroin. Přímo a mají z toho dobrou, dobré výsledky, protože ty lidi pak už nepáchají trestnou činnost a dokonce chodí do práce. To znamená německý stát. Já vám to klidně můžu poslat, jestli Já, vás bude to... zajímat ten, ten popis toho. Ale kam to povede? Ono totiž, když tam sedíte a s těma lidma hovoříte a vidíte a slyšíte a vidíte, že jsou v tom kriminále po páté, po desáté a že všechno selhává, tak najednou si řeknete, že vlastně ty Němci mají pravdu, když tohle zkoušej a ty zkušenosti z toho nejsou jako vůbec špatné. Dobře, ale kde ten si... star vezme ten heroin? No ten ho to je, víte co, heroin jako takový, když ho by vyráběl jste jako léčivo v podstatě, tak stojí 0,0 nic. Jo? to je naprosto, to jsou strašně lecné látky. Oni jsou tak drahé, protože vlastně ta kriminalizace extrémně zvyšuje tu tržní cenu. Čili tam se dostáváte. Vy byste tu dávku heroinu jako stát vyrobil v podstatě za pár korun. Čili když si vezmete, že samozřejmě v tom Německu to nedají každému, ale jsou to přesně tyhle, které selhala opakovaně léčba, kteří opakovaně prošli těma kriminálama bez výsledků, když je pustili, tak znova hned do toho spadli. Tak těm pak nabízejí ten program za určitých podmínek, samozřejmě třeba musí pracovat. Takže oni chodí do práce, ale třikrát denně si do toho centra jdou a tam si sterilní stříkačkou aplikují tu dávku. Mimochodem třeba tím zabráníte, že nemají žloutenky C a jenom víte, kolik stojí léčba hepatitidy C u těch narkomanů? Si to skoro udělat. milion. A někteří už ji mají opakovaně, protože tím se můžete nakazit jako na opakovaně. A to platí stát. Ve chvíli, kdy Takže tom... takže ono, když si to srovnáte, že jo, jednak ten strašný dopad té kriminality, protože ti lidi, aby měli na tu drogu, tak vlastně fakt musí jet de facto jako stroj na, na loupení. A ten systém je chytne jen občas. Navíc to je ještě tak dobře propracované, že oni je chytnou s jednou maličkostí, třeba s jedním mobilním telefonem, s jedním kartonem cigaret, že oni vždycky ukradnou menší část, takže nejdřív ten systém jim dává podmínky, opakovaně, samozřejmě k ničemu, pak jim dává nějaké jako, ty práce prospěšní, tam oni stejně nechodějí. A, a, pak, když mají, já nevím, sedm podmínek a jich z další, tak jim dají rok toho vězení. No, tak oni tam akorát přijdou a celý rok se de facto těší na to, jak vyjdou ven a znova si budou moct dát tu dávku. No. A, a mluví takhle o tom celkem otevřeně. Jak říkám, já jako lékař jsem se jim snažil nějak pomoct, najít tu cestu, i s nima hovořit, vysvětlovat jim nějak tu situaci, že by měli třeba zkusit s tím bojovat. Jenom asi tak 10% z nich má aspoň tu vůli to zkusit. Jo. Když se, pan doktore, člověk dostane do vězení, v té pozici, že je tam odsouzený a potom se tam z něj stane lékař. Změní se nějak ten statut váš tam? Ne, ne. Měl to... jsem víc práce. No to je, Mnohem to je, víc ale... práce a větší, větší jakoby riziko, protože uh, skutečně těch pacientů bylo hodně. Takže já jsem začínal ráno v 7 hodin, končil jsem odpoledne a byl jsem vymačkaný jako citron, protože ono, když vám tam projde těch 30, někdy i přes 30 lidí, tak jsem ještě vzpomínal, když jsem předtím dělal v různí knihovníka, jak jsem měl blahé časy, když jsem v klidu půjčoval knížky. Ne, tak zase musím říct, že mě to docela bavilo. Můžu, můžu říct, že mi to až překvapilo. Jak mě ta lékařská práce tam bavila, protože jsem měl pocit, že má smysl. Jako, jo? Že, že fakt aspoň některým lidem můžete pomoct. Jo? Stalo se, že tam třeba přišel někdo s něčím a vy jste řekl, to musí okamžitě do nemocnice, na sál, něco. I to jsme řešili. I to jsme řešili. Nebo že vás zbudí třeba v noci, že někoho. Já jsem tam měl služby, noční služby, takže. Tam jsou i služby. Ano, tam v Brně, ano. Ne v každé, nemoc... v každé věsnici, ale protože v Brně je i velká nemocnice k tomu, kter... tak tam jsou i služby. Takže já jsem sloužil i noční služby. A jsou tam i takzvaně civilní lékaři? Ano, ano. Tam je An... samozřejmě, tam jsem v podstatě byl jenom já a doktor Kot taky, jo, tam taky působil. Jak doktor Kot? Jasně, jo, jasně. Tak ten tam taky působil, takže jsme byli dva, ale jinak tam jsou vlastně ostatní, byli všichni civilní zaměstnanci. Jak probíhá ta komunikace? Dají vám to někdy najevo, že, pane kolego, Dašte se zpátky nebo něco Ne, ne spíš, spíš jako, ne, ne byli, byli všichni jako mimořádně, bych řekl, střícný, až až mě to překvapovalo, jak dávali najevo svůj názor na tu absurdní situaci že já jsem ve vězení. Já jsem to bral jako fakt a nějak jsem to neřešil, ale řada těch lékařů i tam zaměstnaných spíš verbalizovala někdy i ostrými slovy na adresu českého systému. Jo, ale já jsem to nějak nekomentoval, protože to byl jejich názor. Já prostě tam nebyl v pozici, abych, abych vedl nějaké polemiky. Ale až mě to překvapilo, jak vstřícní, velice vstřícní byli. Mm -hmm. No a vy jste chodil má v plášti? Ano, ano. Ale vy jste teda bydlel někde v té nemocnici, ne? Nebo no to, to je tam... to bylo svým způsobem fajn, protože já měl jako ubytování o takže v pantoflích jo. jsem se běhl. Já jsem v bílém plášti došel k sobě a se dolů, takže oni to měli i dobře na ty noční služby, že když potřebovali, tak za mnou zaběhli. A byl jsem hned k dispozici. Takže, takže aspoň mimochodem tak si to chválili, že jsme se domluvili, že tam budu pokračovat dál, takže příští jsem příští týden tam jedu. Proč? Vy budete jezdit do Brna? Je to trošku z ruky, to je pravda, ale zase oni tam mají, řekněme, personální nouzy s těma lékařema, to je asi lec kde ve věznicích a nejenom ve věznicích. A hlavně ty lidi se chovali tak, řekněme, Kolegiálně dobře, že mě blbí v podstatě je tam v tom nechat, takže ještě chci jim nějakou dobu ještě pomoci to nějak nějak Takže vládat. jednou za týden pojedete? Tak, tak na dva dny a budu tam mít i službu. Takže já tam pojedu nejspíš pondělí ráno, brzy ráno a budu tam uh, že s nějakou přestávkou do úterý. To je dobrý, ale... Já nevím, je to dobrý, to uvidím. No ne, tak jako, že... <laughs> Ale, ale jak říkám, ta práce tam je zaašně překvapilo, jak je zajímavá. Aspoň mně přišla velice zajímavá a i užitečná. Jako samozřejmě, najdete tam všeho chuť. Jo? Pravda je, že ve věznicích je spousta lidí jako v zoufalé situaci, že ty drogy je zničily de facto. Jo? Někdy i ten základ, který u nich ty drogy ničily, byl hodně nízko. Jo? Ale, ale jsou to prostě lidi a, a je strašně zajímavý, to sledovat a, a některý i myslím, že oceňují, že jim někdo prostě e, aspoň chce pomoct. Že jo? Změnilo vás to? Určitě. Jo, a v čem třeba? Já si to pořád říkám. Tak řekám, je to strašně těžký sám sebe hodnotit. Pocit. <laughs> Ale pocit, tak nějak spousta věcí je mi jedno. Jo? Dřív... No. <laughs> <laughs> Dřív jsem se třeba dokázal rozčílit a a já už bych dneska asi nebyl schopen nějakého plameného projevu ve sněmovně, jo? protože když to vidím, no to tak to přijde, pan no V podstatě já si říkám, teď vlastně, jsou to vlastně hlouposti, jo? protože tam, když vidíte některé ty osudy lidí, tak, tak samozřejmě v té medicíně taky máte spoustu osudů lidí, ale tam je to ještě koncentrovanější tím vězením, protože když se tam dostane každý normální člověk, tak je to pro něj zdracující, zvlášť ta vazba, tam to byla vazební věznice. Vy jste říkal, tortura, že to je. No, ono to pro ty normální lidi skutečně, kteří jsou tam poprvé, tak je zdrcující, jako zdrcující. Takže já jsem i tak se snažil s těma lidma komunikovat, abych zabránil právě nějakým těm excesům, těm pokusům o sebevraždy, sebevraždám. Takže nejhorší zkušenost je vazba. Ano, ano, jednoznačně, jednoznačně. To je jako špatně, to nemáme vůbec zvládnutý, jako jo. A potom ten zbytek už se tak nějak dá. Když ten člověk je normální, chce pracovat, víte, tam máte dvě skupiny. Ty, kteří nikdy nepracovali a e, ty se těšej, e, protože ty často plat, patří k té jakoby minoritě ve společnosti, tak ty se těší, že tam často v některých věznicích tvoří majoritu. Takže ty už se jako těšej, že budou mezi svejma. E, takže ty to neberou nějak úkorně, že jsou tam třeba po desáté, po patnácté. E, takže u některých jsem i žartoval, že je třeba pustili před dvěma měsícemi a já jsem říkal, no to jste teda venku jako dlouho nepobili a, a tak, ale pak ty lidi, kteří jsou řekněme zvyklí na běžný život, chodit do práce, mít rodinu, starat se o věci, tak většinou tam ten systém je taky zapojí byť třeba ta práce není často. Tam, má třeba výhodu, tam máte výhodu, když jste řemeslník, protože když jste třeba zedník, elektrikář, instalatér, okamžitě vás zapojí ta věznice. No. Jako Horší, i mimo věznici. I třeba mimo jo. věznici, jo. Takže protože ty, po těch lidech je poptávka, potřebujou je, takže i když přijde instalatér, tak ho rychle jako přeřazujou do těch nejnižších stupňů, aby mohl chodit po celém vězení a opravovat ty prasklý potrubí a ucpaný záchody. E, protože to je potřeba. Hůř samozřejmě jsou na tom třeba lidi jako třeba IT specialisti, nebo manažeři, nebo právníci, tak ty tam většinou končí u smetáku, no. to je jako ty tam jako většinou uklízejí. No. Řekněte, pane doktore, ten okamžik, kdy se tam člověk odstne a zavřou se ty vrata, tak si první, co si řeknete, je co? Konec života? Tak je, nebo? ne, ne, ne. Tak já měl, já měl tu výhodu, jako zase, bavme se vazba a ten trest. Vazba, to je samozřejmě, to máte pocit, že se vám zhroutil svět, protože to je, to všechno jde strašně rychle, že jo? někde vás chytnou, dají vám ty klepeta, někam vás vlíkají přes ty policejní služebny, které jsou všechny hnusný, že jo, smradlavý, špinavý, že jo? E, Takže tím vás jako různě protáhnou. Pak se dostanete do toho vězení, dostanete se na ty takzvaně ty první nejhorší místa, že jo? Takže to je skutečně jako špatný, jo? A pak ještě ta vazba je v tom, že tam vlastně často oni vám hned napařují, že nesmíte se s nikým stýkat, takže nesmíte nikam volat, nemůžete psát, respektive píšete dopisy, ale oni je takzvaně kontrolují, takže vy ho napíšete, on dojde za měsíc. Jo, to ale bavíme se o vazbě. Takže ta vazba je fakt z mnoha pohledů velice zrcující. Zatímco. Ten, ten trest, to už běží ten mechanismus docela, jako bych řekl, jako stroj, takže vy tam nastoupíte, sice prvních, já nevím, 14 dní, 3 neděle nic moc, protože to připomíná tu vazbu, to vás zavřou do anclíku, mezi tím proběhne zdravotní prohlídka, nějaký zařazení, to znamená, co jste dělal, jakou máte profesi, jak jste žil, bla, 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 jak jste prostě použitelný, dá se říci jestli jste narkoman, nejste narkoman, jo, to tak jako ten systém rychle rozstřídí a po těch 14 dnech, třech nedělích vás dají do nějaký tý, řekněme, trvalý věznice, jo. A e tam, když se dostanete, tak už jdete na normální, jako takzvaný oddíl, že jo? kde ty lidi žijou de facto, mají volný pohyb na patrech, kde máte, já nevím, sprchu, kulturní místnost, jo? kuchyni, lednici, jo? takže tam prostě to funguje jako pračku, jo, prostě samozřejmě každá věznice to má trošku jinak, někde jsou vybavenější, někde, někde míň, jo, ale, ale tam už normálně žijete s těma lidma, bavíte se s nima, můžete se tam řešit, napojit na někoho, kdo je vám podobný, řekněme, způsobem života, myšlení, takže si tam uděláte nějaké jako kamarády. Takže to už je jeden norm a chodíte do práce, a začnete chodit do práce a to už je o něčem jiným, že jo? protože ta práce tam pak řešíte věci, které jsou spojeny a mnoho pak vězňů chodí na ty venkovní pracoviště, takže ty chodí normálně, vždycky ráno se za nimi zaklepnou brány věznice a oni odjedou. Dost pracují u Babiše, tady v Praze třeba v pekárně. Jo. Ne, jo, ano, to Brně se jezdí do pekárny k Babišovi, v Brně se zase jezdí k Babišovi na kuřata. Takže Andrej a Babiš to využil výborně, protože, ale je to dobře, protože ti lidi tam pracují, ta práce je potřeba, má smysl, takže... Co bych tam dělal já? To já nevím. Já bych skončil to smetáku. <laughs> tak možná by vás dali do knihovny, ale to je takový, jako tam, knihovny, tam se na to čeká. Je to, tak, knihovny, tak, knihovny, ale knihovny. samozřejmě první vždycky skončil. Já jsem taky skončil na začátku vlastně u smetáku. Že jo, jo, tak když jsem první moje práce, sice jsem byl jako zařazený do skladu, ale znamenalo to, mimochodem, uklízel jsem ty kopky, kde se točil třeba film Havel. Že jo, tak jsem to tam poznal, když jsem ho viděl. Jsem říkal, no jo, to je moje pracoviště. Tady jsem to, tady jsem to uklízel. Jo, takhle. Potkal jste tam toho Janouška? Ne, nepotkali jsme se. No, ne, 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 ne. Jako, protože jsem taky četl že brně. Tak jdeme na dotazy, eh, abychom nezapomínali na naše diváky. Tak eh, tady píše Milan, mám dotaz. Co říkáš Davide? Pozor, ten je na tykačku. Možná se znáte, nevím. Kam to ČSSD dotáhla, respektive hm, kam to dotáhla Pocheho úderka? Neúspěch ČSSD jest pouze zde u mladých socenů, kteří jsou úplně k ničemu. No. Tak, jsme u ČSSD. To je, to je, jako zapeklitá otázka. Jednak já nechci být takový ten, co, ří, co, říká, já už jsem to říkal dávno, že? ale aby, abych neříkal, že jenom říkal, tak kdyby někdo měl zájem, tak se může podívat, já mám nějaký kdysi starý, asi tři roky starý blok, ještě snad je na dohledatelný na e-dnesu, a tam přesně píšu, že takhle dopadne ČSSD jako v další se to přivolal? Kvůli. Nepřivolal jsem to, ale tak samozřejmě, víte co, někdo může říct, i ty na to máš tu svoji zásluhu, protože kdyby, tak ty a tvoji podobní, možná ano, že i já na tom možná mám nějaký svůj díl viny. Současně ale nutno říci, že ty hoši po Jeřím Paroubkovi to dědictví prohospodařili. Uh, vím, že Jiří Paroubek uh, řadě lidí třeba sympatický nebyl, hodně lidí ho mělo rádo, proto ho taky volili, nebo aspoň ho měli za schopného člověka, za schopného manažéra a lídra, což on nepochybně je a byl. No a pak tam přišli hoši, kteří vlastně nebyli tak schopní, zdaleka tak schopní manažeři a lídři, byli to spíš takový jako vychovanci z toho skleníku, politického skleníku těch kde, kde v zákulisí se uzavírají jenom různé obchody a, a my, tobě a tamto. A dovedli to tam, kam to dovedli. No, je to strašná škoda, víte, ta sociální demokracie. Vy jste to čekal, teda vy vlastně? Čekal, tak? protože jsem viděl, jak to funguje, jak to dělají a věděl jsem, že to dělají prostě špatně. Jo, když to zjednoduším, sociální demokracie s tím novým vedením jakoby si zošklivila vlastní voliče. Ale čemu a říká to nové vedení? To začalo sobotkou. sobotkou, ale pokračovalo to dál. To je těžko teď říkat, jak říkám, kdo víc, kdo méně. Jak říkám, i já asi na tom mám nějaký díl viny. A teď je otázka, proč sociální demokracie de facto vyhnala svoje voliče a vehnala je do náruče Andreji Babišovi, který je velice chytře, velice chytře. Je v podstatě všechny převzal. Takže, Sociální, nebo většinu z nich, takže sociální demokracie zůstala bez voličů. Že jo? No jo, ale kde je ten důvod pořád? To, takhle to každý řekne i vy, ale já bych chtěl vědět, proč se to stalo. Co jim, ne, opustili, co jim nedali? Opustili těm, vlastní voliče. Jak opustili? No, opustili. Prostě přestali hájit jejich zájmy. A ty voliči dospěli k závěru, že Andrej Babiš to udělá prostě líp. No podívejte se, co dělá ta Maláčová všechno. Ale víte, oproti Andreji Babišovi, Ona možná chtěla dělat něco podobného, ale on byl velice zručný a sebral jí to. To znamená, ona přišla s tím, že chce navýšit důchod, teď mě nechytajte za slovo, ale třeba 800 korun. Andrej Babiš nejdřív řekl, na to nejsou peníze, pak mu poradci řekli, to není dobře, to jsou vaši voliči. Tak on přišel s tím, že 800 je málo, co chce Maláčová, a on dá 1000. <laughs> A ti, ti voliči, zvlášť ty seniorní voliči, zaměstnanci, ty samozřejmě pro ně je důležitý, za kolik žijou a kolik dostanou. Že? A když viděli, že ten Andrej Babiš jejich zájmy hájí efektivněji a že ta sociální demokracie... Ano, Maláčová se snažila, ale ne celá sociální demokracie. Spousta těch sociálních demokratů taky říkala, jako a my vlastně bychom neměli tolik při, přidávat na těch důchodech a na těch platech. A, a, a prostě ztratili zájem o svoje prostě voliče. O lidi, kteří žijou de facto z práce nebo z důchodu. O lidi, kterých je obrovské množství, nějakých pět milionů. A ty do značné míry přebral Andrej Babiš. Tady se ptá Věrka, nebo Věra. Dobrý večer, pane doktore, uvažujete o návratu do politiky? No a dnešní názor na čeho jsme řekli. Návrat? Vůbec, vůbec. Vůbec? Ne, vůbec. Jako Neříkejte mi, pane doktore, že nemáte cukání? Ne? To mě právě to vězení taky, taky, tak nějak, víte co, nemám, nemám, fakt ne, zajímá mě to, sleduju to, to asi, jako. ale tak, tak jako pivně, znáte to, když je se sejdou ty no. kamarádi u toho piva, tak každý je expert na tu politiku, tak už jsem se přesunul do těch pivních expertů. No, ne, Nech, nechce, přesunul, se, mi, nechce tak... se mi. Víte co? Protože uh, ono totiž, já mám pocit, že s tím skoro nejde nic udělat. Jo. Že ta situace zašla tak daleko, že i když tam přijde jako schopný, silný člověk, tak s tím bude mít strašný problémy, protože. Všimněte si, ona, ony ty kompetence vlády postupem času byly odebrány. Jo? Tu se dostaly na, na, na úředníky zákonem o e, té státní službě, tu je přebral Brusel, tu je má Česká národní banka. Takže on tam dost často ten člověk přijde, jako ten má spoustu třeba i dobrých nápadů a, a chuti a nebo zjistí, že to prostě naráží všude, cokoliv chce udělat, tak narazí na nějakou zeď, prostě, která ho nepustí dál. Čili ono dneska v podstatě, když to trošku zjednoduším, ono by chtělo se vrátit trošku ke kořenům a vrátit těm politikům skutečně nějakou výkonnou moc. Kterou oni postupem za těch 30 let salámovou metodou, tak oni tak jako přišli. Takže ji mají státní zástupci, soudci, Česká národní banka, Evropská unie, kraje. A, a najednou na těch ministerstvech jim toho zbylo strašně málo, co mohou rychle a efektivně prostě změnit. Mm -hmm. Zajímavé. Když jsme u toho, jak jste pozoroval ty výměny ministrů zdravotnictví? Adam Vojtěch, Primula a tak dále. Co <laughs> tak, považujete no. některý z nich, z těch posledních čtyřech třeba, za dobrýho? Oni měli těžkou dobu, jo. To, to byla těžká doba. Ten covid je, je samozřejmě mediálně zničující, že jo. Mediálně zničující? Mediálně zničující, protože ať uděláte, co uděláte, vždycky z nějaké strany přijde prostě ostrá kritika. A byla to situace, teď víte, plavou v tom prostě všichni na celém světě. Tam ta nemáte zemi. Snad mám pocit, aspoň, ale berte mě trošku s rezervou, že ty informace máme vyfiltrované a já nejsem specialista, abych si dohledával. Třeba přišlo mně, že docela rozumně to brali v tom Švédsku jako dlouhodobě, že tam se snažili trošku jít maličko mimo ten hlavní mainstream té hysterie. Ale ta hysterie byla ze všech stran a částečně možná i pochopitelná, oprávněná, byla to nová infekce, navíc nejspíš uměle vytvořená, takže nikdo nevěděl, co to s tou populací, co to s těma lidma bude dělat. Takže bylo to samozřejmě složitý pro ně. Jo? Čili já nechci být takový ten laciný kritik, který řekne, že všechno dělali špatně, takže měli to složitý. Nevím, jestli bych já dokázal to prostě dělat zásadně líp. Jediný rozdíl asi, Myslím si, že víc měli posilovat řekněme, zdravotnictví a méně měli tlačit na ty zákazy a, a, a regulace. Že jo? Protože mě, na mě to dělalo dojem, víte, to je ten úřednický přístup. Jo? Kdo to nezažil na těch, na těch úřadech, tak to nepochopí. Oni ty úředníci si myslí, že společnost jde řídit jako řídíte auto. Jo? Přidám plyn, jede rychleji, šlápu na brzdu, auto zpomalí nebo zastaví. Takže oni jeden den vydali příkaz, pět lidí smí, uh, víc ne. Druhý den vydali ne pět lidí, tři lidi. A teď myslí, že ta společnost se bude takhle řídit, že jeden teda bude sedět pět lidí v té restauraci, druhý den pak jenom tři, pak další u stolu prostě šílenost. Ta společnost má obrovskou setrvačnost. Ty lidi to nesledujou, nepamatují. Pak už nikdo nevěděl, který příkaz vlastně platí. Jestli máte mít roušku nebo respirátor, jestli vás smí sedět pět nebo vůbec nikdo, jestli se smíte setkat s rodinou nebo i se sousedem. Prostě byl v tom extrémní galimatiáž. Způsobený tím, že ty úředníci si žijou v té své bublině a mají pocit, že když vydají příkaz, že teď budou lidi místo roušek nosit respirátory, tak druhý den celá společnost jako roboti vyjdou na ten knoflík s těma. Takhle to samozřejmě nefunguje. Čili já bych asi na jejich místě víc, řekněme, dbal na posílení té zdravotní soustavy, aby když někdo se dostane do toho vážného stavu, aby o něj bylo efektivně postaráno. Mm -hmm. Třeba já si myslím, že hrozná chyba byla, že spousta těch lidí se neléčila hned od počátku. Víte, ono se ukazuje, že spousta těch těžkých případů byla způsobena přestřelenou imunitou, jo? takových těch úmrtí, těžkých stavů. Prostě ty lidi měli, jakoby, teď tu budu říkat hodně laicky, začala se jim srážet krev, dostávali plicní embolie, z toho pak na to nasedla i infekce těch plic. Čili tam Často to nebylo tak, že ten virus způsobil zápal plic, ale ty lidi měli mikroskopický emboli do plic, protože jejich imunita spustila prostě tu koagulační kaskádu. A přestřelilo se to, jo. A to bylo příčinou mnoha těžkých průběhů a mnoha, proto se těm lidem začal dávat heparín. jo, píchají se ty nízkomolekulární hepariny, proto se jim začal dávat, dávat ty kortikoidy, prednizon, dexametazon, o tom i se v médiích pak psalo a říkali, hele, ono to funguje, ono to snižuje tu úmrtnost. No jasně, u těle těch virových onemocnění totiž často vás nezahubí samotná ta infekce, ale přestřelená imunitní reakce. Čili kdyby ta zdravotní soustava na začátku efektivněji a rychleji třeba těm rizikovým lidem třeba i preventivně začala píchat ten nízkomolekulární heparín, dali jim léky na, řekněme, trošku potlačení ty imunity, tak možná ten výsledek byl o něco, o něco lepší, než byl. Ale zase, samozřejmě spekuluju, někdo mě může říct, že si vymýšlím. Na druhou stranu, když se podíváte na ta data, třeba z těch jiných zemí, jak takhle se léčilo a jak se ty, řekněme, těžší průběhy léčily a čím, tak tam se mohlo asi asi začít dřív. Jenže oni co udělali? Ta, ta, oni tu soustavu vlastně zastavili. Pr řekli praktickým lékařům, ať ordinujou po telefonu. A po telefonu ten nízkomolekulární heparín prostě nepodáte. Po telefonu ten prednizon nebo něco podobného prostě nemůžete podat. Jo. Hmm. Čili, čili myslím si, že chyba byla, že se měl ten stát soustředit na... Efektivní fungování a posilování zdravotní soustavy od těch prvních ambulancí, lékařů, specialistů, pr praktických lékařů i přes ty nemocnice a méně ty lidi buzerovat. Jenom vás poprosím, maličko se natočte, ano. abyste byli vidět. A jdeme. Petr Komínek píše, dobrý večer, jsem zděšen, že bych jako daňový poplatník měl financovat FED drogově závislým. Doufám, že pan rád vtipkuje. S pozdravem agent Orbán a děkujeme za forinty. No? Já tomu rozumím, já tomu rozumím, já jsem z toho taky zděšený, ale ono to zdá se podle těch zkušeností, jak jsem říkal, z Německa, třeba kde jsem četl o tom nějaké práce jak to tam prostě funguje, tak z toho vyplývalo, že to je jediná cesta, která, která funguje. Jo, aspoň nějak částečně. Jinak je to strašně těžká problematika. Víte, ono, kdo to nezažil a neprožil to jako na tolika případech, které jsem viděl já, tak si, já jsem to předtím taky netušil, jak je to, řekněme, závažná věc. A, a lidi si myslí, že je to jednoduchý, typu tak je zavřem, oni nebudou brát drogy a bude, bude pohoda. Že jo? No to byste je musel zavřít na doživotí. Zase někoho těžko zavřete na doživotí, když ho chytnete za to, že ukradl mobil. Jo? Yeah. Yes. Takže to se točíme furt v kole a on samozřejmě, když ho chytnou, tak ho chytnou jen za ten jeden mobil. Jo? On sice ho chytnou třeba za měsíc za další mobil a, a pak se to nastřádá, ale stejně mu dají nakonec rok a on zase spadne do těch drog. A pak je to ten, který vás třeba v noci někde přepadne, protože už potřebuje ty, těch svých pět tisíc na, na tu dávku. Takže otázka je, a to právě, jak říkám, to není výmysl Davida Ráta, já na to nejsem odborník, já jenom říkám, co jsem viděl, zažil a někde četl. Takže třeba v tom Německu, jak jsem četl, tam zavedli i pro tyhle lidi, že opakovaní recidivisti, opakované selhání léčby, tak zavedli, nebo mají tam centra, kde oni přijdou za určitých podmínek, musí být střízlivý, musí být čistý, dokonce po nich vyžadují, aby chodili do práce, aspoň na částečný úvazek. A za to jim tam ten německý stát prostě sterilní čistou stříkačkou nechá aplikovat heroin, dokonce heroin, v určité množství. Samozřejmě je to limitováno, jestli si to dobře pamatuju, já myslím, že gram na den. Ale on ta, některý tam chodí třikrát denně, tedy ráno před prací, pak si tam zaběhnou jako v polední pauze a pak ještě večer, než, jdou, než když jdou domů. No to jsou věci. A, a pozor, zjistili... Že tyhle lidi prostě dál nepáchají už tu trestnou činnost. Jasně. Takže a teď si řekněte, co je jako lacinější a lepší pro tu společnost. Jo? Já nemám, nechci říkat, že jsem odborník a říkám tohle je, ale myslím si, že je strašně důležitý o těch věcech přemýšlet, ty informace si zjišťovat a nerozhodovat o těch věcech podle toho, co si já myslím a já mám tu emoci, ale podle toho, co je vyskoušeno. I, I ve světě. Jo. Martin Kukol tady píše znovu návrat do politiky a jestli jste zanevřel na tu veřejnou službu. Zanevřel, to je důležité. Jestli jsem zanevřel. No, <laughs> zanevřel. A možná trošku, jo. <laughs> Otázka, jak mě to dlouho vydrží, ale... ale To je důležitá okolnost. Dobrý večer, zajímá mě názor pana Ráta na multikulty uprchlíky Green Deal EU. Děkuji předem za odpověď. Ještě píše hmm, pan hmm. Komínek. To, to je. Tady zadává hodnou odpověď. Na několika to nějak tak, stručně. Tak rychle. Uh, multikulty uprchlíci... Uh, je to to multikulty tak, jak je pojímáno prostě v řadě západních zemí, si myslím, že je povede k obrovským problémům a už je to přivedlo k obrovským problémům. Jo. Že ty menšiny, které tam prostě žijou zapouzdřený do té svý vlastní původní kultury, vlastně tu společnost nějakým způsobem atakují, devastují přináší obrovský problémy. A je to kuriozní, protože ta společnost hlásá multikulty a ti, kteří díky multikulty tam žijou, tak ty jsou tvrdě proti multikulty. Takže, a naopak ty chtějí vnutit tomu zbytku třeba ten islám. Že? To je taková ta kuriozní situace, jako kdybyste si domů pozval hosta a byste byl teda tolerantní, ale on byl absolutně netolerantní. Takže vás bude za chvilku vás bude šikanovat <laughs> že nevstáváte v 6 hodin ráno, že se nemodlíte, že neděláte tohle. Takže je vám takže, to podivný. Takže je abychom... to trošku podivný. Jo. E, takže a to souvisí s tím, mě zajímá. co si o tom myslí. Evropa se zbláznila. S jo, víte co? Bude to? Evropa se zbláznila. Opět, já tady vycházím z toho, že jsem četl celou řadu, že jo, tak já tam měl spoustu času, samozřejmě omezené zdroje, ale četl jsem články, knihy, od velice, z, jako bych řekl, fundovaných lidí i z českého prostředí, z, třeba od jednoho pana profesora, tady klimatologa, z, teď nevím, jestli z akademie nebo z nějaké vysoké školy z Karlovy univerzity, pak z ČVUT, myslím, že s děkanem fakulty strojní, velice moudré věci. A i, řekněme, tyhle lidi upozorňovali třeba na to, že Ať děláme, co děláme, tak ty změny klimatu neovlivníme. Jo? Takže je naivní si myslet, že když zakážeme spalovací motory u osobních aut, že se změní teplota byť o setinu stupně. Prostě nezmění. E, I kdybychom to dělali geniálně. To znamená, všechny auta dokonale předělali na to a bylo to prostě... Protože máte jiné věci. Máte na jednou lodě a kamiony a a další, že? a pak to nebude dělat Čína, nebude to dělat Indie. Takže v podstatě, i kdyby jsme to dělali my úplně geniálně, tak nezměníme nic. Je to asi tak jako čůrat proti větru s tím, že ten vítr se třeba obrátí. Jako, jo? On fouká, ale, ale asi ho tím neobrátíme. No, Druhá věc je, že to dokonce ještě asi děláme i špatně. Takže, takže to, co se říká, že my vlastně opustíme ty spalovací motory u těch osobních aut a uděláme ty elektromobily, tak ono to dokonce to oteplování urychlí. O tom se málo mluví, protože ta, když se bavíme třeba jen o té uhlíkové stopě, tak ono ten elektromobil samozřejmě, když jezdí, vyprodukuje toho CO2 méně. Ale tam musíte, kolik stojí výroba, a nejenom výroba, likvidace, baterky, ale pozor, to s tím nekončí. Vy musíte rozkopat celou zemi, celou Evropu, všude ke každému paneláku dotáhnout nový elektrický vedení, tam udělat nějaké sloupky, které tam dneska nejsou, čili všechny silnice, všechny chodníky, nový tisíce kilometrů kabelů, obrovských kabelů. Ty kabely musí od někud vést, takže musíte mít nový trafostanice, nový velký vedení. Tu elektriku musíte vyrobit. Takže nový elektrárny, samozřejmě vítr, a slunce, nesmysl, toto tady prostě nepokryje tuhle tu zvýšenou spotřebu. Jo. Takže to znamená plyn, že jo, zase Takže když to všechno sečtete, tak zjistíte, že ono, jestli máte auto se spalovacím motorem nebo auto elektro, tak vlastně ve finále, když tam dáte všechny tyhle vstupy, tak jste na tom dost podobně i s tou produkcí toho CO2. To Čili jsi... mezi námi, my tomu nezabráníme tomu oteplování tímhle tím, tak jak to děláme, ho možná dokonce ještě maličko urychlíme, ono to asi nebude hrát velkou roli, ale urychlíme a mezi tím strašně schudneme. To si opravdu myslíte takhle? Jo. A já to, není to jen můj není názor, pravda spíš... já jsem to vyčetl. tak. Já vím. Ale není pravda spíš taková, že... Řeknete mi, že moc čtu. <laughs> no to, to je taky nebezpečný nikdy. Ale že nám prostě nechtějí na rovinu říct, přátelé, jezdit už nebudete. Tak se, ne, tak se to takhle říká, že budou Dobře, ale zakázen... jezdit nebudete v Evropě. V Americe budou jezdit. No, jestli, no to si mn... kolik platí Američan dneska za litr benzínu a nafty, že? Kolik platí Evropa na kolik platí Američan. A v Americe budou jezdit dál v těch jejich autech, zatímco evropský auta mají spotřebu dneska někde kolem 4 litrů třeba, že jsou to už pěkný stroje. V Americe dál prostě jezdějí ty auta se spotřebou, je průměrná spotřeba daleko vyšší. Myslíte, že přestanou jezdit ty ropné státy, ty šejkové, nebo v Rusku přestanou jezdit. Bavíme a v Číně se o a, Evropě. No? No, ale já si myslím, Tak my přestaneme takto. jezdit. Tak. No, tak přestaneme jezdit, Evropa schudne, nikoho nebude zajímat a e, pak se řekne, soudruzi v Bruselu udělali někde chybu. Buďte rádi, že vám na Jižní město jezdí autobus, tak. dvakrát za den. No, no. Vím, tak e, ne, ne, Myslím si, že e, snad, snad prostě se lidi nějak v určitým čase zbouří a donutí tu Evropu, aby se začala chovat, řekněme... Racionálně. To znamená, jak, jak jsem četl zase ty studie, ty říkají, hele, nemá cenu vykláda, vynakládat 100 miliardy na nějaký boj s jakýmsi oteplováním, že to nezvlátíme. Ale mají ty peníze být aplikovány na to, jak přizpůsobíme se my tomu, řekněme, postupnému růstu té teploty. A tomu se přizpůsobovat samozřejmě jde. Tady zároveň tedy odpovídáme panu Zoufalému a ten se ptá ještě. Co říkáte na stupňující, stupňující se politickou korektnost, která k nám jde ze západu? Hmm? Taky zajímavý téma. Tak je určitě dobře, když lidi, řekněme, se k sobě chovají nějak kultivovaně. Ale tady se zaměňuje ta určitá kultivovanost a úroveň nějaké diskuze za to, že se o některých věcech přestává mluvit. A to je špatně. Čili ono to není žádná. Korektnost. Ono je to normální autocenzura. To znamená, tady prostě někdo vytváří tlak na lidi, aby neříkali, co si myslí. Čili jsme zase zpátky jakoby v tom socialismu, kde zvlášť rozlišme 50. léta a pak ty 70. 80. tam to fungovalo velice podobně. Tam si každý sám dopředu řekl, zda svůj názor řekne. A pokud ano, tak hned přemýšleli, jestli za to nemůže být nějak šikanová. Co názor, ale třeba vtip? To máme podobné. A vemte si, sílí to prostě. Já to vidím jako obrovské, obrovské nebezpečí. Obrovské nebezpečí vlastně opět, jak jsem říkal, jak se ubírá ta kompetence těm voleným politikům, tak se ubírá i svoboda všem. To znamená, oni nám uřezávají každý rok plátek z té svobody. Kdo to je oni? <totototot> <tototot> ono jich je celá řada. Jo? Asi, asi nelze říct, že to je nějaký jeden pán, ale určitě tam patří do značné míry současná reprezentace eh, Bruselu. Současně tam patří eh, mnozí politici, kteří si z toho udělali nějaký svůj program. Současně tam patří ti, kteří na tom vydělávají peníze, protože eh, co na plat, že svět. Eh, čím dál tím víc patří uší uh, skupině lidí a, a ty rozhodujou a těm to z nějakého důvodu prostě vyhovuje. Ty mm -hmm. prostě asi nechtějí, aby se mluvilo o tom, že jim patří už skoro všechno a že zbytek těch 99,9% lidí jsou jejich de facto otroci a nevolníci, tak asi nechtějí, aby se o tom mluvilo, tak prostě mm, utahují šrouby. Tak tady Josefka, ten vás žene do ODSky, zkušenosti máš, tak neváhej, někdo A Emma Křížová, a to je zajímavý, tak aspoň už můžete být prezident. No, já bych vás volila. Je to od paní hezké, děkuju, <těk> ale kandidovat nebudu. <těk> jak to typujete? <těk> to Že, jak to dopadne? Koho vidíte? Ono už se to blíží, za rok to bude. Teď prosím, abyste rozlišili, jestli si to přeju, nebo jak to typuju. Jo? Já se to jak to typujete. Já to typuju, že pokud nezavřou Andreje Babiše, bude to Andrej Babiš. Bude to teď takový závod. Jestli uh, tahle vládní garnitura ho stihne zavřít, pak Andrej Babiš nebude prezidentem, nebo ho nestihnou zavřít a Andrej Babiš bude prezidentem. Takhle je to jednoduchý. Jo. Jo, myslím si, že takhle to je jednoduché. Máte to tady zaznamenáno, tak si to někam uložte no to jak a za rok věci. se k tomu můžeme vrátit, jestli, jestli to tak bude. To si pamatuju. A jako cítíte nějaké známky, že se k tomu schyluje? Jo? Je to evidentní. Je to evidentní. Já, já to prostě vidím úplně. Jednoznačně Andrej Babiš začal všechny kroky k tomu, aby se stal prostě prezidentem. Tato vláda dělá všechno pro to, aby se Andrej Babiš stal prezidentem. Sice nechtěně, oni si myslí, že ne, mhm. ale pomáhají mu jako nikdo. To znamená asi tak, jak nám Julínek a, a Topolánek tehdy pomáhali vyhrát volby z poplatky ve zdravotnictví, tak tím, co tato vláda jak nastoupila a co dělá jako první kroky, to znamená zmražení důchodů, zmražení platů, strašení lidí, že prostě teď nebude na nic, všechno se zdá. Zdra... Teď si vemte k tomu ještě prostě problémy. Inflace nám jede nahoru. Andrej Babišovi stačí, když o tom jenom bude mluvit a bude říkat, vidíte, a to za mě nebylo. Samozřejmě můžeme, můžeme říct si, do jaké míry i on má na tom svůj podíl, ale uh, on bude říkat, jako, ale já bych s tím uměl bojovat prostě efektivněji. A ta vláda prostě s tím, samozřejmě oni, oni dělají kroky, které tu situaci pro většinu lidí jen zhorší. Že jo? Když vám zmrazejí plat, stoupne vám nájem, stoupne vám elektrika, plyn, tak logicky většina lidí dřív nebo později bude dost naštvaná. Hmm. A už to Andreje Babiše budou volit jenom, řekněme, strucu té vládě která bude furt říkat, ale my to děláme pro vás, musíte se uskromnit, utáhnout si opasky. Ale jak víme, v Čechách už s tím zkušenost máme, když se hodně mluví, a několiká to už, když se vždycky hodně mluví, že se utahují opasky, tak většina si je jejím utaženo a jistá menšina si hodně povoluje. Ups. A samozřejmě to ty lidi dost dráždí logicky, a Andrej Babiš s tímhle dokáže pracovat, on je mediálně velice zdatný, respektive má velice zdatné lidi mediálně. Proč to teda neřekne, že bude kandidovat? Na co čeká? Já myslím, že to řekne ve správný čas. Jo, že ještě mm. čas. Možná víte, co taky nechce strašit, protože tam, jak říkám, pořád nad tím visí Damoklův meč, protože mezi námi, kdyby nešlo o Andreje Babiše, tak pravděpodobně už v tom vězení by asi byl, že jo. On má dvě pravdy, respektive jednu pravdu, že nejspíš by nebyl vyšetřován, kdyby nebyl Andrej Babiš, ale zažil jsem lidi, kteří i když nebyli Andrej Babiš a udělali něco podobného v tom vězení, byli se mnou. <laughs> takže, takže ono je to takový jako... Jo, ne vždycky to na každého padne, ale když se už na vás zaměří a začnou vás vyšetřovat, tak za tyto skutky s velkou pravděpodobností v tom vězení skončíte v Čechách. Jo? Neříkám, že 100%, ale s velkou pravděpodobností. Samozřejmě s velkou pravděpodobností si vás nemusí vůbec všimnout. To znamená, vůbec vás nezačnou vyšetřovat. Ale když už vás začnou vyšetřovat, tak vás do toho vězení za toto, takovýhle ty dotace kolem EU, prostě dovedou. Mhm. Aleš Ressler, pane Ressler, děkujeme za kilo. Píše Dobrý večer, pan doktore, jak, jak se díváte na nový pandemický zákon, který souč, chystá současná vláda? Neprošel zatím, jak víme, že? Já mám pocit, že je to takový, eh, taková příprava na druhou světovou válku, to znamená na bitvu, která už je dávno za náma, jo. protože víme, že ten eh, virus zmutoval, že se chová jinak, že jinak se rychle šíří, má úplně jiný průběh, jako klinicky. Zdaleka tolik lidí není ve vážném stavu, takže v podstatě mezi námi ten zákon tak, jak je připravený, je v tuhle chvíli vlastně zbytečný, protože stačí ta úprava, ta která je dneska. A pokud někdo má obavu, že potřebujeme, řekněme, silnější práva a kompetence pro vládu, tak by to mělo být řešeno ne vůči jenom covidu a omikronu a dalším těm mutacím, které přijdou, ale mělo by to být řešeno obecně proti jakékoliv, protože Číňani určitě přijdou s nějakým vylepšeným virem zase po nějaký době, tak by jsme možná měli uvažovat, jak my na to budeme reagovat, ale to, co je teď navrhováno, si myslím, že je už jako s křížkem, jak se po říká, funuse. po funuse. Tak, pan Václav Sajdl, ostřejší dotaz. Dobrý večer, pane Ráte, chybí mi u vás seb více sebereflexe. Vy jste byl přece jeden z největších eurohujerů a teď EU kritizujete. Vzpomínáte si, jak jste se vysmíval prezidentu Klausovi, když nechtěl podepsat Lisabonskou smlouvu? Dotaz. Máte pravdu. Pane uh, Sajdle, díky za podporu. No, pane Sajdle, máte pravdu. Uh, Jste nějaký jako dneska ne, jak ne, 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 ale má pravdu, já jsem skutečně Evropskou unii viděl velice pozitivně. A myslím si, že v té době ještě převažovaly výrazně pozitiva. Pořád si myslím, že země naší velikosti, tedy 10 milionů obyvatel, která řekněme nemá takový. Etos, jako mají třeba švýcaři. A teď to by zase by bylo asi na delší vysvětlování, co tím myslím. Prostě řekněme, takový tah na bránku i v oblasti finančnictví, až, až řekněme někdy, někdy hraničící s neetičností. Vemte si, že jo, tak oni tam brali peníze nacistů, židů, že, do jejich bank a pak jako a tak dále, a tak dále. Čili Švýcarsko může být do značné míry samostatné. Česká republika, která je závislá na trzích Německa, Rakouska a dalších evropských zemí, prostě potřebovala ten volný trh. Jo? Prostě potřebovala volný pohyb zboží osob, kapitálu a pomohlo nám to. Prostě to, že někdo říká, že ne, tak ekonomicky jsme všichni díky tomu, o bo něco bohatší a máme se líp. Jo? Takže to byl ten dobrý vklad té Evropské unie, ten volný pohyb kapitálu, zboží, služeb a lidí. A zatím si stojím a to si myslím, že je furt dobře a furt to přináší ty pozitiva a ty pozitiva převažují, ale co jsem teda nedocenil, že najednou pro ty, pro to vedení té Evropské unie tohle bude málo a budou chtít najednou zasahovat do víc věcí, typu Teď že jo, přemýšlej, že by e, vám udělali elektronickou identitu, takže byste mohl na názor na kamkoliv psát jenom e, pod svoji vlastně verifikovanou identitou jo, a, a tak dále. A ta. mm. Prostě dostávají se, zakazují auta, že jo, ty spalovací motory, protože říkají, že tím, tím spasejí planetu. Že jo, jo? Čili to jsem teda netušil. To říkám úplně na rovinu. A docela mě to teda fascinuje, úplně spíš děsí kam se to prostě posunulo. Čili ano, jestli to chcete říct takhle jednoduše, v určité době jsem patřil mezi eurohujery. Musím říct si, že jsem kritizoval Václava Klauze, že nechce podepsat Lisabonskou slovu, protože jsem, a musím říct si opět, dneska bych se mu za to omluvil, protože jsem podcenil, co ta Lisabonská smlouva prostě otevírá. Jo. Prostě proto taky znova nechci do politiky, prostě byla to chyba. A člověk, který dělá chyby, by tam asi znova jít prostě neměl. Tak eh, Lazarus píše, dobrý den, myslíte si, že se podaří vyčistit svinčák po minulé vládě, která vytvořila za dva roky deficit eh, 790 miliard? Zvládneme to a nezbankrotujeme? Já mám někdy pocit, že celý svět, včetně nás, jsme se dostali do takové zvláštní hry. Eh, Ta hra je eh, jakési letadlo. To je finanční letadlo. To znamená, když dochází peníze, tak se zavolá někam a tam pánové, kteří takzvaně sedí v té bance, protože dneska už se peníze méně tisknou a více vypadají tak, že se přidávají nuly k těm číslíčkům, co ti pánové mají na počítačích, tak ti pánové si řeknou, tak tam přidáme 10, no, 15, no, 30 nul a přidají tam ty nuly a letadlo letí dál. A takhle letí celý svět. Já, já samozřejmě nejsem vůbec tomhle odborník. Přijde je to hra docela zábavná, bude blbý, jestli to letadlo jednou spadne. Jako jo. Ale dovedu si představit, že tahle hra s tím přidáváním těch nul může trvat ještě velice, velice dlouho. Jo. Takže takže strašně, ono totiž vám je vidět, že to nás dobíhá přes jiné věci, třeba přes tu inflaci. Jo? A nej, nejvíc to dobíhá nás třeba přes uh, tu inflaci, která je vyjádřená v cenách nemovitostí. Vemte si, jak letí prostě bonitní nemovitosti. No Praha se zbláznila, že jo. Garsonka, která před pár lety, jsem si říkal, je předražená jedna malá místnost za, já nevím, miliona půl tak dneska je třeba na čtyřech, nebo prodává se, já vůbec nevím, jestli to někdo kupuje, ale prostě když se podíváte na ty realitní servy, a to je ta skutečná inflace, protože těch garsonek je teda nedostatek, nebo těch bytů obecně, jejich cena letí nahoru, protože lidi vidějí, že peníze přestávají mít hodnotu, tak se snaží je zoufale dát do věcí, které tu hodnotu prostě mají. A to jsou třeba ty byty nebo nemovitosti nebo pozemky. Takže, takže tam vidíte tu reálnou inflaci a výsledek téhle hry mezi, řekněme, vedením států a těmi centrálními bankéři. Tak tady čtu od komentář od Petra. Jo, a ještě ta otázka, jestli to někdo dá dohromady. Fakt nevím, jo. Fakt, fakt nevím. Otázka je, jestli vůbec někdo to chce dát dohromady. Nejenom u nás, no, to ale kdekoliv, ono. jo. Petr Gros píše, jak vidím, v ostrou pětku, bába bude prezidentem, když bude jen chtít, a Xavere účest kombinaci s tvárem obličeje víc než co jinýho Fred Flins, Flintstone. Uh, Flintstone. to nevím, co je, to je, to je dobrý. Tak, Aldo Konky, 100 Eček posílá, to už je, a doktor vidíte? To je fakt. To je fakt. Hmm, tak teda A píše, to musíte děkovat. Že? To děkuju, Aldo. A píše, já, já jsem tady bez nároku zcela, na. Celá zdarma. <laughs> ale píše, nebudu zde řešit vaši vinu nebo nevinu, o tom rozhodnou soud. Cítím k vám ovšem jistou náklonost, protože máme společnou zkušenost. Kdysi dávno, v dávné temné minulosti, jsem byl brigadírem na Prádelně, to nechápu. <laughs> Brigadírem na prádelně, no, co to jo, jo. Je? jako jakože byl no, ve válce tak, nebo co? Tak uh, ne, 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 to je, uh, to je řekněme, vězeňským slangem. No, já jsem jednoho brigadíra na prádelně v Rusini taky znal, tam několik. Co to je Ono se tomu říká brigadír, ale správně podle toho oficiálně je to pověřený odsouzený. Ten jako je pověřený, že ostatní na té prádelně jakoby řídí. Jo, je to jakoby mistr, nebo vedoucí, mistr, ne, vedoucí, tak, vedoucí, vedoucí, tak, vedoucí uh, toho úseku, jo, a ono se tomu slengově říká brigadír. Lepší Nebuží... než generální ředitel Práden. <laughs> jo, takhle, takže teď mi to cvaklo až, takže má zkušenost pan Aldo taky, ano, v témné ano, minulosti. Ano, ano, no, tak to dávné minulosti. Kdo nebyl zavřený, nemůže být prezidentem. Je to přece známe z historie. Lopata kladivo znovu dostává, píše od Čexy, ta lopata znovu dostává řád zlaté vařečky, To nechápu, nevadí. Pane doktore, ještě mě řekněte, je třeba to omezení na té svobodě na několik let, v našem případě, třeba dobré k tomu, že se projeví kamarádi, nekamarádi, přátelé, nepřátelé? Protože to se tak říká, že když je člověk ve velkých sračkách, promiňte, takže teprve pozná, kdo je anebo kdo není. Tak funguje to. Já myslím, že to funguje. Odpadnou lidi, kteří na vás byli napojeni jen proto, že z vás měli nějaký okamžitý efekt a zůstanou lidi... Kdo vás nejvíc zklamal? Anebo... Asi nikdo. Já nemůžu říct, že by mě někdo zklamal. Já jsem čekal, čekal, od těch lidí, že ty, co mají odpadnou, odpadly. Spíš mě některý příjemně překvapili. Třeba pan Paroubek. Třeba. Protože jo. ten se zavázal. Třeba. Hodně. Ano, třeba ale u něj jsem to čekal, že ho znám a vím, že je to férový chlap, že je to fakt jako rovina chlap, že to není jako nějaký konjunkturalista z babělec, který bude dělat, jako přejde na jiný chodník jenom uh, proto, že jo, jo takže, takže, u něj jsem to i čekal, takže de facto on mě nepřekvapil, ale byl jsem tomu rád, že řekněme naplnil můj, moje očekávání o něm. Mě překvapilo, že nic nedělali socani a mohli v té době, nebo ne? Tak mohli, ale nechtěli. Jim to vlastně vyhovovalo. Strašně blbý, ne? Já myslím, že víte, díl, díl samozřejmě je tam jistá ta, ten strach, typu, aby, aby ten, ten, stín té ostudy nedopadl i na nás, no ona na ně taky dopad, že jo? Ale oni mysleli tím, že když udělají fuj, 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 to je špína, že oni budou ti čistí, že jo? jo? já myslím, že let, kdo v tý, tady v naší zemi jim tohle nevěřil, že ten špinavý jsem jen já a oni jsou ti křišťálově čistí, jak se o času říkal Standagros, dej mu pámbu věčnou slávu, tak to asi ty lidi moc nebrali, čili i to jim asi uškodilo, protože řekněme, si mysleli, že když se otáhnou a pak možná byli i rádi, že se zbavili někoho, kdo Uh, prostě já jsem taky i v té sociální demokracii nebyl každému sou, jako sympatický, že jo, to mm -hmm. si řekněme na rovinu. Ta strana nebyla jednolitá, já jsem byl braný jako člověk právě toho Jiřího Paroubka. Uh, víte, že si ze mě trošku dělají legraci, říkali kraken, pustme kraken, jo, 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 tak jo, jo. na to jsem jim byl dobrý, že jo. Ten, ten bojový pes, který se pustí do té arény, aby prostě se tam cupoval s Topolánkem, s Kalouskem, tak to jako bylo fajn. No, ale prostě, když se psem začaly být problémy, no tak ho kopli do zadku, jo. No. Tak jako, myslím si, že i hodně lidí to takhle i vidělo a myslím si, že ve finále to té sociální demokracii moc na kreditu nepřidalo, jo. Mm. Protože ty lidi samozřejmě věděli, že eh, asi i jsem udělal nějakou hloupost, nebo chybu, nebo špatnou věc ale prostě současně viděli, že asi to nebylo úplně izolovaně od té sociální demokracie a že ta se k tomu postavila, jak se postavila. No prostě, mysleli si, že jim to pomůže, nevím, nevím, jestli jim to Tady pomůže. Tady zrovna je dotaz na toho pana Kalouska. Vážený pane Ráte, mám za to, že Kalousek byl ve sněmovně většině ožralý, píše pan Vašina Jiří, e, jaká je vaše osobní zkušenost, byl z něj cítit alkohol a podobně, díky. No, k tomu já ještě mám dotaz. Vy jste hodně do sebe šli. Jak to bylo, když jste se potkali za zákulisí nebo v té restauraci? Tam? Tak musím říct, že Mirek Kalousek je bez pochyby velice inteligentní člověk. Bez pochyby je velice obratný politik. Tak obratný, že on, až je, to, až je to fascinující, jak on vybral všechny, řekněme, věci, které se o něm různě psali, mluvili, říkali. A on vždycky prošel, tam to vypadalo, že že nemůže už dál projít, a on tím prošel téměř, jaksi, deštěm kulek nezraněn. Jo. Takže to bylo fascinující. Co se týče toho dotazu, tak asi je, si to můžete i dohledat. Já jsem ho i opakovaně kritizoval ve sněmovně, že si myslím, že není úplně střízlivý. Nakonec jsem za to dostal, protože tehdy oni měli vládní většinu, tak mě odhlasovali pokutu, že to nesmím o tom mluvit, <laughs> že, že, na mě působí, že není ve střízlivém stavu. Takže to byly takové jako hezký, že jsem, to jsem pak říkal, že se hlasuje o tom, jestli je někdo střízlivý nebo ne, není střízlivý. To se o tom hlasuje, místo toho, aby se třeba změřil alkohol testem. <laughs> no, ale, ale pravda je, že... On zase na druhou stranu je jak jsem ho trošku pochválil, tak na druhou stranu, on teda myslím, a to říkal jeden můj kolega psychiatr, říkal, já když eh, medikům přednáším a dělám typy lidí a mám prezentovat typ mizantrop, tak eh, popíšu a ukážu jim to na Kalouskovi. <laughs> a já si myslím, že to ty lidi jako cejtějí, proto on nemá jakoby velkou podporu, jo. Jako volíckou, myslím. Může se stát, že bude tím prezidentem? Co ne. myslíte? Nemůže, jo? Ne. Mizantropa nezvolí. No ale tak on to, to je natolik ne. mazaný, že by do toho nešel, kdyby nebyla šance. Nemyslíte? Nemá šanci. No, abyste nebyl překvapen. Víte co, na něm, ať si o něm můžu myslet cokoliv, tak na něm si cením jedinou věc, nebo pár věcí. Jeho inteligenci samozřejmě a mimořádnou schopnost, jak jsem říkal, proklíčkovat a ze všeho vyklíčkovat a vyváznout. A, ale on současně je vlastně docela dobrý v tom, že říká na rovinu, co si myslí. A ty věci jsou pro hodně lidí prostě nestravitelné, protože jak je misantrop, tak víte co, on, on těm vlastně třeba lidem, kteří nejsou tak úspěšní, říká, jako docela jim dává najevo, jako tak co, že jo, tak vy jste chudý, tak neotravujte, že jo, jo prostě. Jo. A, a já to trošku přehrávám nebo zveličuju, ale takhle ty lidi to z něj cítěj, jo, prostě že jsou mu vlastně šumák, že někdo prostě nemá peníze, má problémy, žije z důchodu, to pro Miroslava Kalauska není zajímavý jako člověk, jo. A, a je to z něj cejtit, jo. A tím pádem tohle jsou voliči. Vy nemůžete na jednu stranu voličema pohrdat a na druhou stranu od nich chtít hlasy. To prostě takhle nefunguje. Vy ty voliče musíte mít fakt rád. Ty lidi vás, to z vás buď cejtějí nebo necejtějí. A když to z vás cejtějí, tak, tak prostě některý vás i volejí. Ale nemůžete většinou voličů prostě pohrdat. Přemýšlím, kdo z politiků má rád voliče. Že má fakt rád ty. Ale já, jsem, já myslím, že třeba Jiří Paroubek fakt měl rád naše voliče. Jo. Myslím si dokonce, že i ten Slávek Sobotka je měl rád. Jo, prostě to není jako. Slávek že, že, Sobotka ty... ji nikdy neviděl. <laughs> ale jo, dokonce dostal od jiného facku. Že jo, no, tak to bylo jediný, no. <laughs> Ale to asi nebyl náš volič. Ale ne, ale třeba uh, Slávek Sobotka je taky jako fakt, fakt, tam máte lidi, který. Nemyslím si, že třeba zvlášť bych řekl, že v té sociální demokracii byla řada chcete-li srdcařů, který nemysleli to, ty, ty, věci jenom nějak utilitárně typu slíbíme jim navýšení a oni nás za to zvolej. Oni to fakt cítili tak, že je potřeba těm lidem pomoct. Jo. Například já jako doktor taky musím prostě ty lidi mít rád, že jinak jste špatný doktor, když ty lidi jako nemáte k ním pozitivní vztah. Tak, tak prostě nemůžete, nemůžete pro ty lidi pracovat. Hmm. Jo. Tak to můžete být bankéř, když nesnášíte lidi. Jo. Ale... Tady se vás ptá Honza, jestli vás zajímá bitcoin. A pane Honzo, děkujeme za donetík. Zajímá bitcoin. zajímá mě spíš jako, tak já musím splácet peněžitej trest, já na bitcoiny nemám. Já, no, já z, to jestli, posílám jen, soudu. Ty se teníce, vás to zajímá? Jako, ale, tak jo, určitě. Jo, jako hmm. Čtu o tom zajímá, mě to? tom, zajímá mě to jako psychologická studie. Víte, jako někdo vyrobí něco, co není vidět, na co si nesáhnete a co má cenu jen proto, že to najednou v tu chvíli chce hodně lidí na celém světě. Hmm. To je přece zajímavé. Jako, ja? hmm. To bych řekl, že taková ta esence, jak jsem říkal, esence peněz, když se odpoutali od zlatého standardu, to znamená, když peníze přestaly být, řekněme, kryty něčím hmatatelným, tak vlastně ten bitcoin je dalším krokem nad ty papírové peníze, to znamená, ten existuje jen v tom počítači. A teď si té situaci, když se zhroutí civilizace, přestane jít prout, tak přestane existovat bitcoin. No, to já tvrdím sloudu. to, no, to taky. Vytáhne je. Zásuvky ano. Někdo. Ano. z zásuvky tak toto vám udělá radost, pane doktore, na závěr. Miloš Roušal píše, děkuji za zajímavý rozhovor. Panu Rátovi chci poděkovat za zvelebenou kladenskou nemocnici. Taky děkuji. Je zvelebená? To nevím. E, tak snažili, za, nevím jak teď, ale my jsme se jí snažili jako dát dohromady. E, mám takový pocit, že jsem slyšel nějaké informace, že po té, co jsem skončil na tom hejtmanství, že už se toho tam moc dál jako nového nedělo, nějaký drobnosti, ale bohužel to, co jsme nestačili dorekonstruovat a přestavět, tak to pořád je v takovém tom neúplně utěšeném stavu, ale dobře, snažili jsme se a snažili jsme se právě, aby to sloužilo lidem. Jsem rád, že jste přišel. Děkuju za taky. to, doktor. A, jste a, si... a víte co, já jsem si dal přece že nikam chodit nebudu, protože já nikam nekandiduju. Kandidovat nechci. Politiku řeším od piva a, a, a u vás jsem udělal výjimku. Já jinak prostě a. na rozhovory nikam nechodím. Jako. A můžu to vyprávět všude? Můžete. Tak to budu říkat. Můžu, protože víte co, my jsme vždycky spolu měli takový jako pohodový vztah. Myslím tím profesionální, ale takový, že že, že jsem si říkal, já, já to tomu Xaverovi asi nemůžu udělat, když se ke mně choval vždycky slušně. To, to, to je dojemný. Takže, takže jako přesto, že mě to úplně jedno, už nic nechci, nikoho nechci přesvědčovat o tom, že jsem udělal to nebo neudělal to a byl jsem dobrý nebo špatný, mě to jedno, ať si každý o mě myslí, co chce. A, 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 tak proto tak jako nechci chodit na žádný hovory a rozhovory a tak dále. Tak to jsem a rád, řekl to... jsem si, že půjdu k vám, protože jste fajn chlap. Je, děkuji, pane doktore. Ale jeden výstup jsme spolu měli, takový jako ostřejší. si? Ne. <laughs> Kauzu a na nás? Počkejte, ale to byla spíš vtip. Tak to byl jsem to nevěděl, vtip, kde roste. Byl že? Byl to si pamatuju. Teď už vím, že roste takhle u země. Ale... Já jsem myslel, že roste na palmě. No, no, víte, no. no, no, no. To... Ale mně se strašně líbil ten váš argument, proč jste si to myslel. No, já jsem říkal, že jako v dětství jsem měl pocit, že jsem viděl ty, ty jak lezou ty černoušci na tu palmu. No, že jo, nějak, nějak nějaký ne? výtvarník. No, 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 no. To v nějaký nějaký knížce. Knižce a já jsem to hledal a našel. A opravdu Dva, je? Opravdu je. No. Tak vidíte, Kto jak mě se indoktrinoval. Kos... No. <laughs> ale že si to pamatujete teda po těch letech, protože to mluvíme tak o roce jo, jo Když 2000. jste to řekl, sám bych si na to nespomněl, ale jak se to jako připomněl, tak jo. tak A měl jste pravdu. Od našich partnerů, se víme, že od našich partnerů Grand Café, to oh, budete mít k snídaní. Chvělý, tak to moc děkuju. A pan který ještě, zcela bez kalorií, neboli velmi kalorický. Manerky jsou strašně dobrý. Jo, jo, to budete to k tomu jo, kafe. Jo, tak tomu taky moc děkuju, tak to je skvělé. Tady přečtu, podívejte se, to je krásný závěr, protože pan Petr Tilman posílá 249 korun, ale hlavně píše toto. Hodně jste se zmínil, pane doktore, jen tak vydržte. Děkuji. Víte, že to taky cítím, že jste jo. takový klidnější. To já vám říkám, tam to vězení vás prostě hodí do jiného časoprostoru. To nebude vězením. Myslíte? Že jsem ze stál už. Cítím to na sobě. Jako jak člověk star, a možná, že taky. No ta kombinace. <laughs> možná smrtelná. Za, za, chvíli začnou všechny ty různé zdravotní problémy. no tak vy ještě jako no. tím, že jste lékař. Držím vám palce, pan doktore. Děkujeme. A děkuju. Děkuju. Tak. Mějte se hezky. Naschledanou. Poslední dvě slova, přátelé. Dobrou noc.